Čus lidi, tady Makolom.cze a možná, jak už jste si všimli, budu točit Minecraft. Měli byste to znát a jestli ne, tak to je hrozný. Tak to by jsem sem ani radši nechodil, protože kdo ho nezná, neví. Vůbec neví. No, takže budu točit i jiné hry, třeba jako Rust. A budu to točit s kámošema, s různýma a tak. Alt4. Jo, tak to mě taky pěkně nasral, protože nejde CG Join 4. No, tak to mě úplně dobře nasralo. Jsem Zarik. 10 vteřin, no. Jo, to by šlo. Tak teď budete svědky prostě nejlepšího maníka, co hraje Minecraft, ty vole, sakra, yes. No dobrý, to stačí. No, tak jako, tak aspoň něco, že, tak jak se říká, aspoň něco ulovíš. Někdo třeba nemá nic. Vůbec nic. Někdo má třeba houbu. Hej kámo, co děláš? Hej, a ty jsi to posral teď, vole. Tohle byla moje čestka. Vole. Hej, díky. Dík. Hej, ale stejně tě zabil. Ne, to je kamoš. Ty ještě že jsi ten kamarád. Já s tebou kamarádím i za to, že jsi dal ty věci. Jako s většina lidma nekámoším, že mě dali věci. Tak ale že to seš ty, tak jako jo. Tak jsme v pohodě, jo. Kde pak jsi, chlapešku? Kde pak jsi? Jo, žebřík. Tak žebřík, jdem po žebříku. No. Tak rozhodně. Už ani nevím. Takže pojď. Tam to nedám, tyjo. Třivelák. Ty vole, jedna malá komora na dně leží. Tak to utíkám. Do vody. Hej, to je šulín! To je šulín! Vysrat se na něj ho někam vodit, vole. Šulda, ale tak jako... Bazilišek. Tak je to hra, že jo, tak ale jako... Tohle mi dělat. Fakt nepříjemný kluk, jako. Já tyhle kluky fakt jako, že nemám rád, jako, co mě takhle ubližujou a mě dělají prostě tyhle věci. Já je moc nemám rád, no tak já se to nemůžu. Ano, nemůžu. Takže jdu tady skákat na spawn. Sakra, teda na to. Ne, na spawn, tady je lidi jak na stranu, ty vole. Já bych je všechny postřílel bazukou, ani by nalekli. Ty by se úplně, vole, z toho mohli vydělat úplně. Normálně úplně vydělat. Takhle vám to řeknu bez psychiky. Jo, proč tady je tolik lidí? Žiješ ještě? Ne, kámo. Ne, kámo, nežiju.
hráč 205, tak to je nějaký debil. Teda ne jako, že bych to jako takhle se jmenovat. Jako tím bych nechtěl urazit hráče 205, jo, ale ty vole. Hustý. Teď jsem našel takovou malinkou věcičku. A říká se tomu volume. Kolik tam je lidí, jo? 2, takže teď jednoho ale oni jsem tak nezabil, jak to nemá cenu. Kdo je asi kde? Nevím. No tak pokud jako se vám to video vážně prostě úplně vážně bude líbit, tak jako rozhodně musíte dávat like nebo odběr, jo, tak jako musíte prostě. Ale já chci na tohle. Prostě musíte, jo. By nešlo prostě jinak. Musíte. Žádný ne. Musíte. Ne, pak pokud se vám bude líbit, tak jako dejte to tam, no. Pojď, dělej. Hej. 18, 19. Tak tam stojí tolik lidí a teď tady musíme čekat. 3, 2, 1. Hej, tak to jsem nahoře. Dám vám radu. Když máte dobré věci, tak musíte být nahoře. Stůjte tam a čekejte na svobodu. Svobodu. Jo, ty sem chceš... Sakra! Hej kámo, co to děláš, vole, na mýho kamarádka? Jo, vole, jdeš do mě, vole, jdeš na mě s šípkem. No, vole, tohle byla jen, vole, taková... Kurva. Žer rybičky, vole. Jo, vole, Alexis, jdeš do mě, vole. No. Tak jestli po někdo půjde, tak umře. Říkám mu to jako takhle úplně. Úplně takhle smrtelně vážně mu to říkám. Kdo přijde, umře. Sakra, vole. Jak je úplně na druhou. AJK. Kámo, vole. Jo. Jsi to posral, taky, vole. Tak. To bude fakt respekt. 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 Sakra. Cípni. Hej, pojď maklom! Ej. Yes, takže výhra od nejlepšího hráče, jako takhle, dejme tomu tohodle prostě předtím na tomhle šestce prostě nejlepší hráč vyhrál, no. No to se zná, no, tak jako. Zdár, Tomás. Ne. S tebou, jo. Asi posral. Ne. Co to je? No. Bez meče se tady nedá prostě. Hej kámo. Hej, nebuďme na sebe tak zlí.
Zlou jeden uřvanej, hnusnej. No tak jako, tak bychom si mohli jít zahrát třeba nějakou jinou. Třeba bychom mohli zkusit Hunger Games. Hungry Games. A tady je narváno. No tak ty vole. A ty tam ani Co? Kam šel? Asi VIP. Tam nejdu, že? Tak tady než to zase bude, vole. Tak asi si dáme jednu hru Skywars a ukončíme to, no. Tak to nebude zase takový dlouhý videjko, jak jste zvyklí. Že, nebo jako ne, že bych to šel dlouhý, ale třeba od někoho. No, skvělý. Tak já už, nebo... No tak jako tohle je fakt výborný styl života. Oživit se a zemřít. Oživit se a zemřít. Oživit se a zemřít. Oživit se a zemřít. To lomeno lobby. Ej! No tak to už asi ukončíme. Tak jestli se vám toto videjko líbilo, tak dávejte like nebo odběr, jasně, že. Takže čus.